Takže ahoj a vítejte u dalšího tutoriálu. Tentokrát jsem se proměnila v ledovou královnu nebo sněžnou vílu, záleží jak to chcete pobrat. Vzhledem k tomu, že jsem si vytvořila tady tu korunku, tak asi možná královnu. Mně se hrozně líbily varianty líčení, který je vlastně úplně jakoby bílý, strašně nevýrazný. Doplnila jsem to trošku tyrkysovou, aby to nebylo opravdu tak mrtvolný. Ale myslím si, že to vypadá hrozně hezky. A hodně tomu pomáhají i tady ty doplňky, tady jsem vytvořila úplně jednoduše s tahvnou pistolí, kdy jsem na folii tak jenom vlastně vytvořila jakoby ty rampouchy, které potom vlastně stuhnou. A celou tu korunku jsem si dělala vlastně sama, i tady ty rampouchy, co jsou na obočí. Nejdříve nanesu podkladovou bázi, díky které bude bílá barva lépe roztírat na obličej. Barvu jsem smíchala s trochou klasického podkladového krému, aby nebyla úplně bílá, ale abych byla hodně světlá. Nanáším ji nejdříve štětcem a pak přecházím na houbičku. Nyní je vše třeba zafixovat transparentním pudrem. Teď si nalepím za pomocí latexu již dříve vytvořené rampouchové obočí. Předtím však chci ochránit své vlastní obočí, takže na něj nanesu bohatou vrstvu vazelíny. Díky tomu při odstraňování přilepených kousků nevezmu spolu s ozdobou i vlastní obočí. Opravdu to nepodceňujte, pokud nechcete vypadat jako bez obočák. Nanáším latex přímo na kousek a nechávám ho chvíli na vzduchu zaschnout, začne totiž lepit až po nějaké době. Kousek nalepím na místo a přidržuji ho tak dlouho, dokud latex úplně nezaschne a nepřilepí se ke kůži. Můžete zrychlit to schnutí fénem, anebo samozřejmě můžete přilepit kousek i jiným lepidlem, který je vhodný na obličej. Jakmile vám obočí drží, můžeme se vrhnout na líčení. Nejdříve na celé horní víčko i pod oči nanáším bílý třpitivý pigment. Do vnitřního koutku a z boku na nos nanáším tyrkysový pigment, který má také šimr. Stejný pigment použijí i do záhybu oka. Střed víčka nechávám bílý. Nakonec jsem se ještě rozhodla tyrkysovou vytvořit stín pod nalepeným obočím a protáhnout ji i dolů kolem nosu a trochu ho tím vystínovat. A aby víčko zůstalo pořád čistě bílé i po té práci s tyrkysovou, jsem nanesla jednu vrstvu bílého pigmentu. Podél horních řas jsem nanesla lepidlo na umělé řasy a poté třpitivé perletivé glitry, které líčení rozzáří a dodají mu šmrnc. Protože nemám bílou řasenku, použila jsem kartáček a namočila ho v krémové bílé barvě, kterou jsem líčila celý obličej. Snažila jsem se pokryt opravdu všechny řasy a kompletně zakrýt přirozený tmavý odstín. Pro konturování obličeje jsem zvolila houbičku a tyrkysovou krémovou barvu. Jemně jsem ji nanesla pod lícní kosti. Jelikož mi přišly ty tváře tak trošku nevýrazné, ještě jsem na ně nanesla trochu lepidla a glitry. Nakonec jsem nebyla s výsledkem úplně spokojená, příště bych je asi nechala tak, jak byly bez těch zbytek, ale teď už se s tím nedá nic dělat. Nakonec rty přirozenou barvu zakryjí bílou krémovou barvou a do středu rtu s štětcem nanáším tyrkysovou a modrou barvu. Postupným přidáváním a rozmazáváním tak dosáhnete tohoto pěkného ombre efektu. Jelikož nemám bílou paruku, musela jsem trošku improvizovat, tak jsem vzala bílou krémovou barvu a velkým štětcem nanesla na vlasy stažené do culíku.
Vše zakončují usazením ručně dělané korunky z lepidla stavné pistole, stříbrných třpitek a sněhových vloček určených pro dekoraci na Vánoce. Zbytek vlasů zakryjí bílým voálem a jako nejsvrchnější vrstvu použijí starou záclonu. A je hotovo. Takže tohle je hotové líčení, doplnila jsem to jen trošku korunkou, kterou jsem si vytvořila a jenom protože bohužel nemám žádnou bílou paruku, nebo nejsem blondýna, tak jsem si trošku zabílila vlasy a schovala je pod bílou látku a tohle je stará záclona, která má na sobě takhle tečky, tak mě to připomínalo trošku sněžné vločky. Neměla jsem vlastně prvotně žádný velký nápad, jak vlastně na to, takže jsem spíš dělala, jak jsem zrovna během toho tutoriálu vytvářela, tak jsem si říkala, no, tady by se to dalo přidat, tady by se to dalo přidat. Ale myslím si, že výsledek stojí za to, že je to docela zajímavé a zase je to trošku něco jiného než ty moje klasické krvavé věci, temné, zase je to takové jakože vzdušné a světlé. Tak já doufám, že se vám tenhle tutoriál líbil, pokud ano, dejte mu like a my se uvidíme příští středu u dalšího tutoriálu. Děkuji vám za váš čas, mějte se krásně, ahoj!